Karé! Vždycky tě budu milovat. Hej, uhněte sakra! Ticho, chci se dívat na film. Edgare, jde sticha, paní. Hej, vy tam vpředu! Edgare, tak kde jsi? Já vím, že tu někde jsi. Kdo je k čertu Edgar? To je můj manžela, vy zavřete pusu. Edgare, odpověz mi. Odpovězte jí, Edgare. Kámo, nevidím přes vás. Edgare, tak kde jsi? Estel? Edgare, odpověz mi. Estel! To musí být Edgar. Jsem tady. Už jdu. Pardon. Už tě vidím. Věš ty, milovníku. Poslouchej mě. Vím, že jsem tě zklamala a ty ses rozhodl, že si nezasloužím odpuštění, ale ty mi ho stejně nakonec dáš, Edgare, protože když někoho miluješ, miluješ ho celého, tak to prostě je. Ano, teď už to vím. Moc mě to mrzí, ale vážně, Edgare, na tom člověku musíš milovat všechno, nejen to dobré, ale taky to špatné, to, co pokládáš za roztomilé, i to, co nepokládáš za roztomilé. Já vím, Estel, nikdy tě neopustím.